Krásný den, milí diváci. Já vás opět vítám u dalšího online rozhovoru. A dnes je s nikým jiným než s Veronikou Wildovou. Ahoj, Veru, vítej. Krásný dobrý den. My už máme třetí pokračování, je to tak dneska? Ano, je to třetí a zase v Praze. Mezi tím bylo balíská vsuvka a teďka zase všichni vás zdravím z České republiky a je to krásné. Jak se máš, Veru? Je něco nového? No vlastně asi, co je nového? Já si myslím, že nového je to, že já se třeba cítím jako ještě v mnohem větším klidu a všechny věci, co už neměly v mém životě být, nebo i v mém cítění, co se týká duše a zhmotňování a tak, tak už tady nejsou, zejména energeticky. A takže já si cítím tak jako více a více svobodně. A je to krásné. Dokážeš divákům prozradit, co pro to děláš, aby, že se cítíš takhle svobodně a krásně? Jak jsem hodně cestovala v posledním půl roce, a tak já jsem to dělala s takový, protože předtím, než jsem vycestovala, tak jsem se rozcházela a tak, takže jsem to dělala z takový potřeby, jako najít něco. Najít něco, co jsem si myslela, že je mimo mě, že někde prostě na té Asii a na tom Bali a na těch Filipínách, že tam najdu nějakou větší úplnost duše. Upřímně fakt jsem cestovala za tím, abych se propojila s energií Lemurie, s energií vnitřního božství, i s nějakýma částma mě, který jsem měla pocit, že chybí. A jak jsem si tam tak cestovala, tak jsem zažívala velký transformace, včetně velkého pocitu nesmyslnosti. A musím si, říkám to úplně na rovinu, že zkrátka, když jsem znova vycestovala na Filipíny, tak jsem si myslela, že tam znova prožiju takový splynutí prostě s kosmickou matkou a s tou nádhernou energií a místo toho jsem tam zažívala spíš jak kdybych přijela na území, kde bych čekala nějaké božství, které tam prostě nebylo. A cestovala jsem po Filipínách a znova se mi prostě vracel pocit takový velký nesmyslnosti, který můžeme zažívat jako v jakýkoliv době, v jakýkoliv zemi, v jakýkoliv práci, to je úplně jedno, ale já jsem si tam znova sáhla na to, na ego, zase na jinou podobu toho ega, který tentokrát mi říkalo, že část mojí duše je někde jinde, mimo mě. A když jsem ten stín nebo tady tu část jako integrovala, tak jsem prostě jsem se vrátila a mám pocit, že jsem jako úplná, že už vlastně nemusím někam zvlášť cestovat, ne z toho pocitu sebrání dalších kousků duše, třeba jako pro radost, jo, ale tak, jak tam byla ta hluboká potřeba a ten pocit nedostatečnosti nebo toho, že mě kousek chybí, tak to už tam jako není. A to je prostě krásné. Asi to není příjemné zpracovávat tady ty procesy nedostatečnosti. Je něco, co ti pomohlo? Nějaká konkrétní technika? Nebo pokud by si tím divák některý taky procházel, co by si mu poradila? Já si myslím, že pro každého na té cestě je aktuálně jiný stupínek. A třeba ty věci, co dělám teď, tak jsem znala už před několika lety, ať už to byla tantra nebo buddhistický meditace, prostě už jsem to znala, už třeba jako první buddhistickou meditaci jsem začala před 16 lety, ale teďka, jak jsem byla víc na tom východě a zkrátka jsem už tam nebylo moc kliček, kam by mě ta mysl mohla jako svést z toho té cesty za tím božstvím. Zkrátka ta mysl dělá různý vylomeniny a říká nám různé věci, aby jsme si mysleli, že tam ještě nejsme, nebo že nám něco chybí, nebo že v něčem nejsme dost dobrý, nebo že prostě 200 miliard věcí. No a já jsem se snažila intenzivně vždycky rozpoznat tu pravdivost, která je za tou myslí, která prostě
je stále přítomná, jenom je strašně blbě vidět, když furt člověk žije v těch myšlenkách a pocitech a furt se tak nějak jako cyklí, tak je to těžké zacítit, zavnímat. A teďka co konkrétně, jako když bych měla říct tu metodu, nebo tak mě úplně nejvíc poslední dobou zaujala knížka Největší tajemství, která je od autorky knížky Tajemství, kterou asi budete všichni dobře znát. Tajemství tady před, nevím, jestli, jak je to dlouho, 15, 16, 17 let, tady přišlo v podobě filmu, spousta z nás ho viděla prostě milionkrát a dělali jsme si svoje první vision boardy a tak dále. A ta samá autorka, která vybudovala svůj obrovský biznis na tom, že ukazuje lidem, jak zhmotňovat vlastně pomocí myšlenek a pocitů, tak mezi tím udělala nějaký proces a vývoj a dostala se k různým naukám, které já bych přirovnala k naukám jako zenu, buddhismu a zkrátka do toho vstupu do čistého vědomí, který je za myšlenkama a za pocitama. A teďka, když já vám řeknu, že to je to, co dělám, tak ono je to vlastně, ty kroky k tomu jsou velice jednoduchý, ale prožít si to, jít to tam upřímně prostě se srdcem, s myslí, s tím nastavením, že hele, teďka vstoupím do toho prostoru, který je za těma myšlenkama, za těma pocitama, tak ono to samozřejmě jednoduchý není, protože kdyby to bylo jednoduchý, tak to děláme všichni. Jako procítit se k tomu, nebo promyslet, nebo udělat si ty volby, že hele, dneska opravdu místo toho, abych se stresovala, tak si dám 5-10 minut a budu se soustředit na čistý vědomí, tak to samozřejmě vyžaduje určitý odhodlání a takový skepticismus vůči vlastní mysli. A ta knížka Největší tajemství úplně bezvadně popisuje, jak z různých úhlů pohledu velice moderním a srozumitelným jazykem všechny tady ty nauky. Takže dozvíte se tam o Lestrovi Levensonovi a Moji a o všech tady těch velkých učitelích, který mluví o tom prostoru zamyslí, o tom, že to je vlastně jednoduchý, že to nekonečný vědomí, který my jsme, tak je součástí nás samých, že to je něco, do čeho můžeme kdykoliv vstoupit. A my se to tady snažíme jako různými cestami toho takzvaně dosáhnout. Třeba mi se strašně líbí i Jirka Ledvinka, jak o tom hovoří, že prostě ta cesta do toho je strašně krátká a jednoduchá, protože je to přímo v našem vlastním srdci. Ale ten pocit, jaký z té cesty můžeme mít, je, jak kdyby jsme prostě roztačovali vagón, protože samozřejmě těch myšlenek a pocitů, kterými věříme, že jimi jsme, tak těch může být velká hromada a můžou být strašně přesvědčivý. Takže ty knížce Největší tajemství, když to zkrátím, tak 3 jednoduchý kroky k tomu, jak vstoupit do toho nekonečného vědomí, je, ať už se nám děje v životě cokoliv, myslíme, cítíme cokoliv, tak si říct, hele, jsem to, jsem ta myšlenka, jsem ten pocit, nebo jsem to nekonečný vědomí, který si to uvědomuje. A proto mi se je to takový jako prostě harakiri trošku teďka neví a má tendenci to nějak komentovat, ale prostě vůbec. Koukám, vnímám ty myšlenky, vnímám ty pocity a zeptám se, hele, jsem ta myšlenka, ten pocit, nebo jsem to vědomí, který si je toho vědomí. Druhý krok je, všimnu si toho vědomí, všimnu si té energie, všimnu si toho, že jsem prostě ta energie, na který to všechno běží, že jsem to plátno, který je ve své podstatě čistý a bez limitu a zůstanu jako to vědomí. No opravdu se soustředím na to, abych zůstávala jako to vědomí a už to není o tom, že bych zpracovávala ty myšlenky a ty pocity a že bych chodila do dětství a nějak to tam jako čistila a tak dále. Nicméně všechny tady ty kroky kolem toho, že člověk prostě občas musí čistit jako v dětství nebo projít nějakým procesem, ty jsou toho součástí. Jo. A ve smyslu, že když já vám teďka říkám, ono to je strašně jednoduchý, půjdete do toho vědomí a budete to nekonečný vědomí a ono to takhle prostě snadno půjde, tak já vím, že mě jako dojít do tohohle bodu trvalo prostě
17 let čištění a procesu, takže opravdu bych si netroufala říct, je to prostě strašně snadný pro každýho, protože vnímám, že mezi tím vstoupit do toho nekonečného vědomí a mezi tím, kde je třeba člověk, který se cítí zrovna fakt špatně a všechno ho bolí a je někde zasekaný v práci nebo je na poště a všechno ho tam štve, tak mezi tady těma dvěma bodama je spousta osobních voleb k tomu, že přestávám věřit tomu starému příběhu a začínám vstupovat do toho nekonečného vědomí. A ty volby se prostě musí udělat a ten člověk si musí mockrát vybrat, že není ten příběh, ale že je to vědomí, aby opravdu se do toho vztahu, do toho stavu takzvaně jako docítil. No a takže když to shrnu, první krok je, jsem ta myšlenka nebo ten pocit, anebo jsem to vědomí, který si je to vědomí. Druhý krok je, nacítím se na to vědomí, který je mojí součástí. A třetí krok je, zůstanu jako to vědomí. A pak je tam ještě, pokud cítíme, že opravdu jsme v nějakých silných myšlenkách a silných pocitech, tak jako to nekonečný vědomí všechny ty myšlenky a pocity vítám. Vlastně vytvořím jim prostor a říkám, tak pojď, prostě pojď. Tady máš prostor, pojď, já tě vítám. A už to ale neděláme tak, že bychom se snažili nějak jako zpracovávat a vytvářet si kolem toho příběhy, ale jsme v tom nekonečném vědomí, který je kolem těch myšlenek, pod těma pocitama. Zkrátka jdeme přímo jako k tomu zdroji, dá se říct. No, takže tak. Já jsem to s tebou prožívala, naciťovala jsem se a u toho čtvrtého kroku jsem cítila velkou změnu, že já se vlastně těch myšlenek nebojím. Já je vítám s tím, že já to mám, nechci říct pod kontrolou, ale já jsem ten moderátor toho, co se tam bude dít a dám jim ten prostor, ale je to podle mých pravidel. Je to, že ty myšlenky si nebudou dělat, co chtějí se mnou, ale já jsem tam ten hostitel, který rozhoduje, jak se to bude vyvíjet. Obrovský rozdíl. No, je to tak. No a je to, jak bych to řekla, je to taková ochota prostě vystoupit z toho příběhu, no. Protože ta mysl dokáže být strašně přesvědčivá a zejména pokud mluví o tom, že s váma je něco špatně, nebo že musíte něco zachránit, nebo že musíte změnit prostě ty věci, jak tady jsou a tu vládu a nebo že musíte strašně makat, abyste dosáhli jako něčeho, tak ty příběhy jsou strašně přesvědčivý a ta mysl takhle samozřejmě funguje, aby to bylo přesvědčivý a je to takový záchranný mechanismus, stále se vracíme k tomu samému, aby jsme kvalitně utekli před tygrem, který se nám teďka projektuje do různých jiných témat. No a když my teda ale opravdu to myslíme vážně s tím posunem vědomí, jakože teda už nebudeme tady ty starý příběhy a vzorce a negace a říkáme si, hele, tak jak to udělat, aby nás ta vláda přestala kontrolovat a ten Facebook, aby nás přestal kontrolovat a aby jsme prostě byli teda opravdu svobodní. No tak nejsnažší a podle mě jako reálná cesta je přestat se nechat kontrolovat svojí vlastní myslí, svýma vlastníma strachama, myšlenkama, pocitama, věřit tomu, že jsme něco malýho tady, co se musí strašlivě hrabošit, aby se někam dostalo. A teďka, když ta mysl si vlastně hraje na Boha a tváří se, že to má všechno pod kontrolou a říká, hele, neboj se, já tě ochráním, stačí, když budeš prostě strašně makat, nebo se strašně bát, nebo utíkat, nebo prostě jakkoliv budeš konat pod taktovkou toho strachu, tak je vlastně člověk pořád v hře. Jako vlastně, i když to je tak, že si řekne, a já nenávidím ten strašný Facebook a ty strašný cookies a oni mě všichni sledujou prostě a já se osvobodím, protože nevím co, do facebookové skupiny napíšu, že mě to všechno štve. No tak to sice jako můžete, jako volba je svobodná, ale jako vlastně jste z té videohry vůbec neodešli, pořád jste prostě in, protože pořád hrajete podle těch samých pravidel té mysli, jak jsi to řekla. Takže nejjednodušší
když už se ptáme na to, co mi přineslo takový velký klid, tak to bylo to, že já jsem si prostě, když jsem čelila těm vnitřním démonům toho, že já nevím, že jsem byla na Filipínách, teď jsem si tam půjčila skuter a dojela jsem někam, ono bylo všude 30 stupňů, já jsem dojela na hory, kde bylo 15 a byla strašná kosa, teďka jako v tu chvíli jsem měla ten pocit velký nesmyslnosti, prostě co já tady dělám na druhém konci světa a co já tady vlastně hledám a není mě dostatek a teďka všechny ty myšlenky a pocity týkající se přežití, tak najednou prostě mluvili velice hlasitě. A tak člověk má v tu chvíli jako možnost tomu uvěřit a říct si ano, jsem prostě nedostatečná, špatná, všechno je to tady jako na hovínko. A buď to ty myšlenky vzít jako pokyn ke změně, prostě hele, děláš něco, co ti tady úplně brutálně nefunguje, změň to, anebo říct si OK, tak jestli jsem tady, protože jsem tady na duchovní cestě a chci vystoupit tady z toho kolečka, tak co je ta nejkratší, nejjednodušší volba a opravdu vstoupit do toho, že jsem ta myšlenka a ten pocit, nebo jsem to vědomí, který si je uvědomuje a přesměrovat tu pozornost z toho pocitu nebo z toho příběhu na to vědomí, to prostě zkrátka funguje nejrychleji a je to přímá cesta. A vy, když to budete dělat často, vědomě, že prostě předsvaknete, tak najednou zjistíte, že opravdu vedle té hlasité reality, která se tady furt děje a dělá tady to kolečko, se najednou tady otvírá úplně nová dimenze toho, jak můžete existovat a že můžete existovat a brát to prostě v klidu. A teď je jenom na vás, jak k tomu chcete dojít. Jestli někdo prostě potřebuje čistit a to je prostě v pohodě a někdo si řekne OK, tak co když nebudu chvilku čistit a zkusím si ten ještě jakoby ten krok jako za to, že půjdu rovnou přímo do toho vědomí a přestanu věřit tomu příběhu a stanu se spíš tou energií toho vědomí. No, zkrátka tak. Je to vědomí napojené na božství? Já nechci říkat slovo Bůh, protože to je tak různě pokroucen, ale energii božství? Ano. Mám na mysli to ve výsledku tu jiskru božství, která je v našem srdci, ale tím, že člověk, že máme kolem toho božství spoustu dalších vlastních příběhů, tak říct, hele, tak se napojte na to božství, pro někoho to může znamenat jako zase jako uhnutí, prostě kličku okolo. Tak si řeknu, aha, tak já, to je to božství, který vlastně já se musím nějak pomodlit, nebo musím ho nějak poprosit, nebo nějak, jakoby musím k tomu jít složitější. Ale přitom ta cesta prostě může být jako rovnou. No. Já se snažím přijít na to, jak to vlastně vypadá, když jsi napojená na tu energii božství. Je tam boží klid, je tam úplně ticho, nebo co se tam pak děje? No. Já bych to úplně na počátku přirovnala k tomu, jako když se probudíte z blbýho snu nebo z nějakého intenzivního snu a teďka se jako rozhlídnete a zjistíte, že to vůbec nebyla pravda. Že jste sice před 2 minutama utíkali před bizonama nebo před Godzillou, to je jedno, a najednou se zbudíte a ještě tam chvilku třeba v tom těle doznívají ty pocity, jakože ještě musím utíkat, ale najednou vám začíná docházet, že v tom snu nejste a že jste prostě úplně mimo a že se to odehrávalo jenom v tom snu a že jste prostě teď a tady. A najednou se dostáváte do toho klidu a do toho, že to vlastně nebyla pravda. A to, že to nebyla pravda a že to není vaše pravda, že to vlastně s váma nějak jako aktuálně nesouvisí, tak z toho vychází jako veliká úleva. Takže potom oni v podstatě ve všech těch knížkách a v těch naukách hovoří o tom, že se člověk přestane identifikovat s těma myšlenkama a pocitama, což je vlastně na tomto nejtěžší, dá se říct, protože ta mysl vytváří dojem, že to je velice reálné a že to je všechno osobní, že se nás to všechno osobně dotýká
A vstup do toho vědomí, do toho, do té lásky, toho vědomí, zkrátka vypadá tak, že my si uvědomujeme, že nejen, že to jako nejsme my, ty myšlenky a pocity, ale že je můžeme i jako svobodně milovat a že za všema těma myšlenkama, pocitama je prostor opravdu nekonečný lásky, který ale my si, aby jsme ho prožili, tak si ho musíme vybrat. V podstatě si ho jako říct dobře, tady ten prostor té lásky je pro mě aktuálně větší pravda, než to, že já jsem špatný a je se mnou něco špatně. Takže tak. Když o tom mluvíš, tak já myslím na film Matrix, jak se Neo dostal z toho světa iluzí, z toho systému a najednou viděl, že on nemusí utíkat už před těma lidma, naopak je ten tvůrce té reality, tak mi to tam tak jako s tím rezonuje, když o tom povídáš. No, ano, ale zároveň já o tom, já ti děkuji, ale povídám o tom s velikým respektem, protože já to praktikuju už pár let a teprve teď začínám vnímat, jakože opravdu to cítím, jakože že to začíná být pravda v tom životě. A takže pokud diváci mají pocit, že jakože to je strašně složitý, nebo že možná, že v tomhle životě se jich to jako nemůže prostě dotknout, tak takhle, pokud už to posloucháte, tak může. pokud si myslíte, že k tomu božství musíte dojít skrze nějaké čištění a práci na sobě, tak dokud to je vaše pravdivost, pokud s tím jako hluboce rezonujete, tak tam jděte tak, jak to s váma rezonuje, že jo? No. Někdo prostě chodí k božství přes houbičky a někdo někdo medituje na vysoké hoře, no. A třeba to čištění u toho božství bude potom velmi rychle, že to nemusí být jako já se vyčistím a zasloužím si teprve tam dojít, ale může to být tak, že taková, jaká jsem, dojdu k tomu božství a tam se to prostě třeba začne automaticky rozpouštět. Tak, je to tak. No a třeba na všech těch jako různých sezeních a čteních z duše a propojování z duší si nelze nevšimnout, že každá bytost je v tomhle opravdu unikátní, že způsob, jakým komunikujete nejen se svojí duší, ale i jak cítíte jakoby ty zprávy z hůry, tak může být pro každýho z vás unikátní. Někdo může mít, někomu se třeba líp ten Bůh představuje vizuálně, než že by ho jako cítil v těle. Někdo si řekne, jo, a teďka jdu prostě a vidím světelnou kouli toho zdroje, která je větší a větší a teďka do toho vstoupím a celé moje tělo se prostě nechá prostoupit tím božstvím a je to vizuální a zároveň to pro vás funguje, tak to je prostě super. Někdo si potřebuje napsat dopis, protože klíčem k jeho božství jsou slova a někdo to má jako pocit v těle, jako vjem, jako instinkt. A může se k tomu takzvaně docítit, že pro spoustu lidí, kteří jsou takový jako citoví, který prostě hodně, hodně cítí, tak pro ně je úplně nejsnažší nacítit se na to, jak asi velká může být boží láska a tady v tom pocitu spočinout. No, takže tak, takže bych vás chtěla podpořit v tom, abyste si neříkali, že je nějaká jediná správná cesta, nebo že je jediný dobře a všechno ostatní je špatně, ale abyste věřili tomu, jak vy k tomu, jaký vy k tomu máte klíče. Protože k tomu budete mít nějaký svůj vlastní způsob, jak si k tomu chcete dojít, nebo vaše duše si k tomu chce dojít. A je to prostě to, co pro vás funguje. No. Je to tak, že když utichnou myšlenky, utichne ten rozum, tak my najednou budeme vědět, cítit, vidět, jak se k tomu vyššímu vědomí dostat? Já bych řekla, že ano. Občas pomůže, když člověk vědomně utiší ty myšlenky. Rozhodně ten hlas božství je víc hlasitej v okamžiku, když jsme v tichu. Když si dovolíme stoupit do toho opravdu do prostoru, kde nás neruší mobil, počítač, zprávy, kde jsme sami se sebou
a ptáme se na tu nejvyšší pravdivost, tak samozřejmě to slyšíme jako daleko lépe. A pro ty z vás, kteří milují vědu, kteří milují vědecký úhel pohledu, jako třeba já se na to ráda dívám i z úhlu pohledu prostě mozku, jak to funguje v mozku, tak v okamžiku, kdy my se odpojíme od těch rušivých vlivů a jdeme do toho stišení, tak v podstatě umožňujeme naší mysli dostat se na jinou vlnovou délku, na pomalejší, na takovou, která jako se vlní pomalej, pozvolněji, klidněji, a to je ta vlnová délka, na který dochází k uzdravení a k tomu kontaktu s tou naší intuicí, s božstvím, s láskou. Takže v podstatě ano. A ve své podstatě to nemusí být až tak jako spirituální. Může to být i o tom, že vy se stišíte a začnete naslouchat rytmu svého vlastního srdce. A tam zkrátka v tom přirozeném rytmu, který je vaší součástí, můžete nalézt tu cestu do toho středu, k tomu zdroji i k tomu, tak jak vy osobně cítíte božství. Hrnko, je něco, co by k tomu nebo i k jakémukoliv jinému tématu chtěli tví průvodci dodat? Já se zeptám, jak v nejvyšší pravdivosti a lásce to co nejstručněji předat. No, co jsem třeba hodně vnímala na tom Bali a co tam bylo za krásnou energii, která mě tam ještě víc jako dotekla nebo upevnila v tom, co je třeba tady se snažíme mnozí z nás vytvořit a tak, je, že to božství je opravdu součástí našeho těla a všech našich energií, to znamená třeba i energie naší smyslnosti. A je to něco, co teďka víc a víc otvírám na těch sezeních a kurzech, že zkrátka my to božství, pokud ho chceme opravdu plně prožít a plně zacítit, tak nemá smysl vynechat být jedinou část nás. Všechno, co v našem těle prostě popíráme, co vynecháváme, čemu říkáme, že to je fuj, nebo špatný, nebo že jsme nějakým způsobem provinilí, nebo že k Bohu můžeme jenom, když budeme asketický a tak dále, tak zkrátka to jsou všechno takový úhly pohledu, který nás od toho božství oddělujou, protože to božství, to vědomí zahrnuje vlastně ve své podstatě všechno. A nic neodmítá. Vědomí, ta nekonečná láska, nekonečná hojnost, ta prostě vnímá všechno, ale ničemu nedává zábranu, jakože ty sem nesmíš, ty seš fuj. No a my prostě, když víc a víc jako otvíráme to srdce a jdeme po té cestě dlouho, tak zjišťujeme, že opravdu nemůžeme vynechávat naše tělo z cesty k božství. Že prostě naše tělo je nejen nedílnou součástí, ale řekla bych, že klíčovou, a že i třeba jeden z důvodů, proč Lemurie jako pak nakonec zanikla a všechny ty hvězdní národy se pak odsud museli stáhnout, bylo to, že oni se vlastně nenaučili pořádně, jak uchopit naše 3D tělo, jako by to byla součást božství. Protože vždycky to bylo něco, co jsme tady měli jako to vozítko. Prostě co jsme tady jako měli, jo, dobrý, ale vlastně jsme to vynechávali z té boží tvorby. A teďka, jak se zvyšuje ta frekvence na planetě, tak už to není jenom o tom, že víme, že bychom neměli ubližovat zvířátkům a že bychom měli třídit plasty a měli bychom být na sebe hodný, ale začínáme si uvědomovat, že chceme-li opravdu najít Boha, tak musíme milovat sebe sama jako celek. A jako konkrétně s tím třeba souvisí i třeba obejmutí, milování vnitřního dítěte, všech těch vnitřních procesů, ale i třeba zapojení naší smyslnosti. A na tom Bali tam bylo strašně viditelné to, že když se tohle to umožní, když se opravdu zapojí i to tělo v úctě k přírodě, ne jako tak, že bychom prostě začali být strašně rozežraný a jako vědomě se zapojí tělo, že mu začneme naslouchat, začneme si všímat jeho rytmu, jeho jemného šeptání a tak, tak náš prožitek božství může být opravdu daleko hlubší. No a konkrétně to vypadá tak, že třeba člověk začne víc tančit, že začne víc malovat, že začne víc prostě se pohybovat v přírodě a
na tom Bali tam byla spousta míst, kde se třeba tančilo, nebo se cvičila yoga, nebo se vedly různý meditace, které byly postaveny tak, aby ta příroda tam hrála hlavní roli. Tam je to samozřejmě jednodušší v tom, že je tam furt teplo, takže jako tam se ty budovy nemusí tolik zabezpečovat před mrazem a tak dále, takže když prostě postavíte, tam byla jedno místo, které se jmenovalo Stodola Yogi, tak prostě stodola stála přímo uprostřed krásných jako stromů a keřů a tekly tam prostě říčky skrze celý ten komplex a u toho se cvičila yoga a vy jste vlastně cvičili nebo tančili, nebo jste měli nějakou jako spojení prostě se zvukem, ale bylo to zároveň ve spojení s přirozeným rytmem přírody a bylo vidět, že to je to, na co to tělo vlastně čeká, aby se mohlo úplně uvolnit a říct si, jo, to je dobrý, jsem doma. Jako, to je přesně to, co potřebuju. Potřebuju se cítit ve spojení s přírodou a zároveň jako s komunitou. A no, takže co průvodci, když se ptáme na to, co průvodci chtějí říct, tak my občas, když jdeme k tomu božství, ať už jakýmkoliv způsobem, tak na sebe vyvíjíme tlak, aby jsme se tam nějak dostali. Je to takový dost, řekla bych, strategický, nebo takový jako struktura prostě, teďka se připojím na to božství a prostě tady budu meditovat 30 minut, dokud nevyprší budík a jinak to nebude správně. A přitom jako to, co se teďka víc probouzí na té planetě, ta posvátný ženství a ta Lemurie a i ty vnitřní bohyně, to naše napojení, ať už se napojujete jakkoliv, tak spíš hovoří o tom, pojďme se napojit na božství v uvolnění, v extázi, v tom, že si užíváme život tady, že si užíváme spojení s přírodou, že jsme třeba i v nějaký vědomí komunitě, nebo že se potkáváme se stejně naladěnýma lidma, protože potom můžeme to božství a tu lásku a to přijetí, to kompletní přijetí prožívat skrze vlastní tělo. A nejvýrazněji to třeba bylo vidět v těch komunitách na Bali, že tam se lidi často jeden druhý ptali, hele, jak se doopravdy cítíš? Jaký máš dneska pocity a prostě to vybal tak, jak to cítíš? A ono to na začátku může být těžký, protože my jsme hodně zvyklí jako ty pocity skrývat a i si jako říkat, že tady ten pocit nemůžu projevit, protože to je fuj. A už začíná být víc a víc patrný, že když prostě ty pocity nevyjádříme nijak, když je nekomunikujeme, tak v tom těle prostě zůstávají zabržděný a dělají tam různý jako neplechy. Takže potom, když v rámci té vědomí komunity člověk má tu příležitost vědomně prostě uchopit svoje pocity a sdílet, tak i ta komunita pak jako celkově se dostává do takové zdravější podoby. I do větší úcty k přírodě, ale i do většího spojení s božstvím. Takže pokud jste vedeni k tomu se víc propojovat s lidma, víc tančit, víc tvořit, víc prostě se milovat, tak i to může být vaše vedení duše a vaše vedení božství k tomu, abyste se víc cítili jako v tom nebi. Zapomenout na ten příběh, který tady vypráví tisíce let, kdokoliv, a začít žít zase sám sebe. Je to tak? Je to v podstatě tak. Ano. A teď nevím, jaký příběh máš úplně na mysli. Všechny možné příběhy, co nám tady různý historický hlediska a různé nastavení společnosti diktují, jak to má být vlastně a tak. Zapomenout úplně na všechno a žít sám sebe. Je to tak. No a tvořit si život podle toho, co vám dělá radost. To si myslím, že je takový, jako jestli to chcete fakt nandat té vládě a prostě těm, já nevím co, Bezošům a jako těm algoritmům, co nás sledujou, tak si myslím, že nejjednodušší je úplně prostě ten počítač vypnout a jít si zahrát jako odbíjenou s lidma do lesa. Nebo teda na kraj lesa, protože v lese se odbíjená hraje špatně. Ale zkrátka. Třeba jít si prostě zatančit extatický tanec, tam bez drog, alkoholu, prostě bezvadná věc, ať
To, já jsem na začátku jsem k tomu měla velkou nedůvěru a trvalo mi několik týdnů, několik návštěv extatického tance, než jsem si opravdu dovolila vstoupit do těch pocitů a jako vyjádřit je tím tancem, jako že vlastně o nic nejde. A my jsme fakt vedení k tomu ty pocity hodně skrývat, jakože vlastně si nemůžeme dovolit se úplně projevit, nebo bože, takhle na veřejnosti, aby nás někdo neviděl. Ale myslím si, že zrovna prostě tanec je taková úplně bezvadná cesta k tomu božství a k sobě, protože tam najednou můžeme vyjádřit svobodně úplně všechno. I třeba, kdyby jsme měli touhu někoho zabít, no, tak prostě si budeme tančit v touze někoho zabít a v okamžiku, kdy se to stane tím tancem, tak vlastně zjistíme, že o nic nejde. A ta emoce dostane prostor se projevit a my jsme najednou víc kontaktu se sebou a pak třeba nikoho ani nebudeme chtít zabít a je krásné. Počkej, a teď jsi vlastně zmínila něco hrozně důležitého, že to je v tom potlačování. Že když my to přestaneme potlačovat, tak vlastně to přestane mít tu důležitost, tu hodnotu, tu negativní, destruktivní důležitost. No je to tak? Asi... Já tak za to ti moc děkuju a děkuju i za všechny diváky, kterým teďka, mě se totiž vždycky, když si s tebou povídám, tak se mi takhle rozsvěcují žárovky v hlavě, víš, takový jako aha momenty, takže je to moc příjemný. No ano, já zase nechci to strašně ukecávat, ale stejně všechny metody jako mluví o tom samým, že jo, začne si tím, že se přijímá něco, ať už děláte cokoliv, meditaci, nebo práci s vnitřním dítětem, nebo jdete jako povídat si s kamenama, tak se dostáváte do stavu přijetí všeho, co je. A to je ten, podle mě, to úplně základní. Ale všechno, co je, jsou i vaše vlastní pocity, vaše vlastní démoni, prostě vlastní sabotéři. Stejně jako ve vás je ten pocit, že půjdu ven a půjdu si zacvičit a půjdu meditovat nebo někoho obejmout, tak stejně je ve vás ten pocit. A nebo taky se budu dívat prostě půl dne tady na televizi a budu se přežírat bramburkama a oba dva jsou naší součástí a my máme vždycky jako možnost vybrat si ten či onen, z každého, každý vytvoří něco jiného a když člověk vlastně, jak bych to řekla, někomu pomůže žít ve struktuře, jakože opravdu potřebuje, aby ho z toho gauče někdo vykopal, jako a pokud to tak máte, tak samozřejmě ano, přijímám to, že to tak je a prostě seženu si někoho, kdo mě bude pravidelně nakopávat, abych nebyla na gauči. Ale někdo prostě žije s tím, že je v něm spousta špatných věcí, špatných pocitů a nepřijímá se a cítí se provinile a cítí se blbě. A teď třeba, když jako už intenzivně mnoho let pracujeme na tom, aby jsme nějak jako zlepšili náš život nebo aby jsme měli víc peněz, nebo prostě, aby jsme se cítili sami ze sebe líp, tak přijmout i ty nejhorší části nás, i ty nejvíc fuj prostě, i ty nejvíc ty destruktivní, ty, který považujeme za ty, který jako zničili tu Atlantidu. Tak prostě, když jim dáme ten prostor a řekneme, tak pojď si s náma zatrsat, prostě ty tady malí ničiteli Atlantidy, tak zjistíme, že vlastně fakt, jako o nic nejde, tak ničitel Atlantidy najednou prostě kresá, říká si, ježiš, vy mě vidíte a já najednou nejsem skrytej a vlastně mám tady pole působnosti, no tak a v tu chvíli to přestane být ta destrukce a třeba se cítíte pak díky tomu i mnohem silnější a mocnější, protože najednou z toho stínu, který byl tak zatlačený do pozadí, tak prostě se stane vaše součást a začne vás to třeba i posilovat. No. A dá se o tom mluvit prostě jako mnohem. Já nevím, co všechno ta světelná platforma unese. My unese ale... všechno. Unese to všechno. No, já nevím, jestli to můžu úplně jako rozbít, ale... Pojď do toho. Já jsem teď měla kurz v neděli, jmenovala se to Kvantová děloha a bylo to prostě o tom opravdu o
integraci všech částí nás do procesu tvoření a o manifestaci pomocí potěšení. No, a teďka si říkáme, jak jako potěšení prostě. Když chci manifestovat, tak si musím udělat vision board a prostě pak být za to vděčná a pak prostě dělat ty volby a pak si vyčistit vztah s tatínkem a pak možná prostě přijde, nevím co, víc peněz. Tak to je jedna varianta. A druhá varianta je, zejména pro ženská těla, že naladím se na pocit jako vnitřní smyslnosti a teď si začnu fakt užívat všechny pocity, které v tom těle mám. A když, což je prostě ještě jako o level vejš, jedna věc je jako přijetí, že prostě ano, přijímám své vlastní prostě tady jako démony a tak dále. A druhá věc je, co kdybych si to prostě ještě jako užila, že prostě jsem na tom světě a že teďka dobře, tak je ve mně část jako ta bohyně Kálí, je prostě ve mně část, která chce být destruktivní a která chce ničit a která prostě se chce vyjadřovat svobodně. No tak, tak si to jako užiju, tak to prostě zapojím do toho tance a zapojím to do toho života tak nějak, dejme tomu, aby to pro mě fungovalo, jo. Když si třeba rozflákám auto, tak samozřejmě pak v něm nemůžu jezdit, jo. Takže chce to jako zapojit kreativně tyto energie. No a třeba já nevím, kolik z vás diváků Cesty k sobě četlo knížku Existential King, ona zatím vyšla jenom v angličtině, ale je to krásná filozofická kniha, která spojuje jak filozofii dávných, prostě řeckou mytologii a tak dále, se sexualitou, se smyslností a s našima vnitřníma sabotérama. No a autorka této knihy, která dělá velice dlouho tantru, tak si začala pokládat otázku, hele, proč, když my jsme nekoneční duše, který prostě teda pakliže vezmeme jako fakt, že jsme nekoneční bytosti, který koukáme na, na tu zemi z dálky a teďka jsme v tom zdroji a máme prostě jsme součástí úplně všeho a máme všechno, tak proč tady ta nekonečná bytost leze do těla, který se cítí tak strašně na hovínko, prostě třeba 40 let v kuse. Proč to prostě dělá? A ona říká, dobrý, tak můžeme to vzít tak jako, že karma, nebo že chceme teda útrpně pomoci světu, nebo že si chceme něco naučit. No a co když třeba nějaký duše jsou jako masochisti? Co když prostě třeba ty nekoneční bytosti si říkají, hele, jako je to sranda být v tom zdroji, ale ještě větší sranda by bylo jako cítit tu intenzitu toho života na té 3D zemi. A co když ty duše sem lezou, protože je to utrpení vlastně tak trošku jako vzrušuje. A to byla taková hypotéza té knihy. A takže ona tam vyloženě navrhuje v té knize, že představte si, že prostě všechno, co se vám v životě děje, co cítíte, na co myslíte a tak, že jste si prostě nějakým způsobem jako, nechci říct přitáhli, ale prostě jste si to někde vybrali, že to teďka v tom těle jako máte nebo v tom životě a tak pojďte, představte si, že to je teda to, co jste si sem přišli užít. A během té manifestace potěšení se vlastně člověk učí, jak si užít fakt úplně každý pocit. Užít prostě říct si, oh yes, já jsem ty tak nasraná, že jsem v tom metru prostě a všichni tady, je tady jako dav lidí a všichni se na sebe tlačí a mě se chce všichni zabít. Tak když v tom okamžiku člověk z toho strašného vystresovaného pocitu, že buď to vystoupí a nebo všechny zmlátí, tak když přepne do toho dobře, tak už jsem tady, asi jsem se nějak jako dodriftovala z toho vesmíru, tak co kdybych si to prostě užila, že tady, jo, prostě já jsem tak naštvaná. Teď jsem prostě tak strašně naštvaná. A když se takhle dovolíte vstoupit do té druhé varianty, tak najednou zjistíte, že ten pocit přestane být tak jako pro vás jako zhubnej. No, že to najednou přestane být obrovská tragédie, která vás jako zevnitř užírá a zabíjí a začne to být něco, co naopak můžete použít ke své tvorbě. Takže existential king, existenciální, asi jako uchylka bych to řekla. Velice, velice krásná kniha, zatím bohužel jenom v angličtině, ale vřele doporučuju. Tak, co na to říct, že?
Ve mně ještě doznívá spoustu dozvuků. Já jsem sice byla v zákulisí, ale neskutečně mě to i pobavilo. A musím fakt říct, že jsem si zase uvědomila další věc. Že když já si užiju ten pocit smutku, nebo užiju si pocit toho, že jsem naštvaná, tak vlastně já tím beru ten vítr plachet té destrukci, že jo? Ano. Ano. Je to tak. A navíc třeba se naučíš vyjadřovat svoje hluboké potřeby. Jo, že ono to... My jsme měli v březnu prostě světelný kódy pro anděly, andělský kódy hojnosti a andělský duše, který, jak už jsem zde zmínila, tak oni jsou velice milující a prostě na sebe berou všechnu tíhu světa a furt by všechny milovali a léčili a to. Ale když oni to jako chtějí pro ty ostatní, ale když už mají jako sami si říct o víc peněz nebo o to, aby jim bylo přidáno v práci, nebo svým klientům o víc peněz za svoje služby, no tak to je prostě velký problém, protože já jsem přece, já si to jako nezasloužím, že jo, a teďka a ty lidi nemají na ty peníze a já je musím zachraňovat prostě. Ale když si řeknu, ale prostě hovno, já jako tady ty svoje vnitřní procesy, který mě samotnou sabotujou, který říkají, že jsem malá a nezasloužím si a prostě nemůžu mít ty peníze, když já je jako naopak je prostě vytančím, nebo si řeknu, jo, prostě jsem, tak budu destruktivní bič, tak prostě si řeknu o víc peněz a teďka ty lidi všichni umřou, protože po nich chci víc peněz. Tak když takhle dám prostor k vyjádření těm jako hlubokým pocitům, tak pak zjišťuju, že se mi ty moje potřeby vyjadřují mnohem jednodušeji i v rámci domácnosti a práce. No a zkrátka je to krásné. Už se nemůžu dočkat, až za pár hodin tohle použiju. No, takže tak. Tak já děkuji za pozornost. Děkuji za pozvání. A jsem zvědavá, co se stane. Necháme se překvapit. Já moc děkuju, že jsi zase s náma si našla takhle společný čas. Úplně mě bolí tady svaly na obličeji od smíchu, ale moc jsem si to s tebou užila, dnešní freestyle rozhovor, a nemůžu se dočkat na další čas, až se spolu potkáme. Tak já také moc děkuji a jsem ráda, že jsme propojili všechny možné dimenze naraz. A doufám, že se diváci cítí kvalitně přijatí. Horinko, měj se krásně a vy taky a brzy na viděnou. Tak jo, mějte se taky krásně a těším se. Ahoj.